Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou č1 a pouštíme se do třetího cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Přečti sloupce. Číst budeme sloupce slabik s novým písmenem a na to se připravíme pomocí motýla. Takže motýl č, ano, už ho máte v puse, letí na jednotlivé kytičky. Tak letíme. Č. Če. Či. Čo? Ča. Ču. Změna kytiček. Čo. Čů. Čí. Čá. Če. Tak jsme připraveni a vy se můžete samostatně pustit do čtení sloupců se slabikami. Prosím, přerušte video, vraťte se, budeme procvičovat. Výborně, tohle vám šlo, takže jdeme na ubíhající text a dáme to čtyřkou. Či Ča Čo Če Ča Čo Čí Či, či, ča. Tak, a či už tam bylo několikrát. Na závěr ještě celé cvičení. Přečteme psacím písmem. Tak, malinko zmenším. A přečteme řádky. Či, ča če. Ča, čo, či. Čo, čí, čí. Če, ču, ča. Tak, máme hotovo a slabiky s písmenem Č zvládáte dokonale.